Tato chvíle je pro vás velikým, vlastně velikým svátkem slibu. Svěřujete si navzájem do svých rukou to nejdražší, co máte. Svoji lásku, svoje štěstí, svoji budoucnost. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon. Dnešek smutným dnem pro všechny svobodné muže, neboť další kráska byla mezi svobodnými. A teď něco málo o ženích. V první řadě bych rád zmínil, že by byl tím nejlepším bratrem, jakého jsem mohl mít. Přijďte se ke mně, prosím všichni, pozvednutím skleníček a připitím. Take me deeper than my feet could ever wander, and my feet
Nejoblíbenější téma pro všechny. Kdo většinou vyvolává hádky? Ano. Skoli se! Ano.